Ještě počkejte, já jsem na začátku si říkal, že žádný zprávy tady číst nebudu. Jednak tady se zprávy o Česku těžko zjišťujou. Ale neodpustím si právě takový typický anglický vtipy nebo britský. Vy asi znáte, ale doma ať se na ně podívají. Třeba tenhle roztomilej. Žán, má citron nožičky? Ne, pane. Žán, má citron očička? Ne, pane. Žán, má citron zobáček? Ne, pane. Tak jsem si do čaje vyždímal kanára. Pak je tenhle taky dobrý. Řidič veze lorda a projede křižovatku na červenou. Člověče, chcete mě zabít? Ptá se lord. Promiňte, já myslel, že je tam zelená. Odpoledne přijde Jean za lordem a říká mu, že jeho řidič mu chodí za manželkou. Lord klidně odvětí. Ale to mě vůbec nepřekvapuje. On totiž velice špatně vidí. No a poslední taková... Ta britská stručnost. Jean, kde jsou děti? V lednici, vaše lordstvo. A nebude jim tam zima? Ne, zavřel jsem dveře. Tak, to by bylo všechno.